Tak, my jsme teďka na zahrádce pořád a máme tady led, dali jsme si do vody led, máme tady tu misku, takhle jsme si to tady nandali. Zuzanka si ty panenky takhle zavřela do té mušle, asi už si je tam bude vždycky takhle dávat. Mami, a slíkni je, oni jsou asi oblíky. Zuzanka, jak jsi to odvíral? Ale ať ti tam nespadne. No, ukáž, ty to umíš líp. Čebuch, to je nějaký zavřený hodně. A, tak ty jsi šikovná. Zuzanka si tam takhle, tam byla ta samolepka, tak si tam také nalepila hezky do toho, do té mušličky. Je! Yeah! Ona má plavky. Ale jaký hezký. Vidíš, Zuzí? A vlasy. Vlasy mění nebo nemění? Ne, ne. Ne, vlasy ne, ale má úplně superový plavky. A tady na nožičce kouká má kotvičku. Ale miminko, co má? Miminko má kotvičku na a taky prínce. Vlasy. A vlasy mění, miminko. Studený to je, viď? A takhle krásný má plavky. No a to miminko mění. Tady do mlýmy, kde se utří. Ještě. A plínku. A podívej se dozadu. Co má na bříšku, taky má tam, hele, plavky. A podívej se dozadu na plínku. Má i podprsenku, hele. Podívej se dozadu na plínku. A vzadu na plínce má kotvičku. A vlásky má úplně celý růžový. A dudlík. Dudlík ještě má růžovej. A tady má podle mě ještě i to, podprsenku. Ale asi to tam musíme nechat díl, nebo nevím. No, takže takhle nám mění a ještě zkusíme, co ta velká Zuzanko dělá. A ta bude plivat asi. Nebo brečet možná. A ta plive. Zuzanko plive. Aha. Takže tahle plive mění plavky, má kotvičku na nožičce. A miminko mění vlásky, dudlíka, plínku. Tady kotvička se jí objeví a i podprsenka. A my jsme zjistili, jak jsme vám říkali, že nevíme, jak se jmenujou, tak tady je to normálně napsaný hned. Takže je to treasure, a little treasure, což je poklad. Takže my máme dva takový malý poklady. A tímhle se s váma loučíme. Jo, ještě jsem chtěla ukázat, ještě moment, že tady se dají taky postavit do toho, ale musí mít ty botičky. Jo, taky to jde, že takhle může stát, jako v těch koulích, tak může stát i tady, ale teď tady nemám ty botičky. Tak když tak Zuzanka vám to potom ukáže. A dneska se s váma ze zahrádky už loučíme, my už stejně za chviličku pojedeme domů. Takže si taky hezky pohrajte jako my a příště vám zase natočíme další video a budeme se na vás těšit. A jestli se vám naše videa líbí, tak samozřejmě se podívejte i na další. Ahoj!